Jsou tady další rozhovory, pohovory a první téma je první podporovatelé. Dva lidi se rozhodli mě podpořit. Jsou tady pode mnou, pod kamerou, mají ty dva odznáčky. Jeden je Silent Hill, má hodiny, kterýma může cestovat časem. A druhý je Robert Vankes, který má mikroskop a má vylepšený oči, takže vidí jako přes mikroskop. Tak to jsou první podporovatelé. Překvapilo mě to, že takhle rychle, od té doby, co jsem to oznámil, to nebylo tak rychle, ale podle mě je to rychlý. A obzvlášť si cením toho, že se přidali a že mě podpořili, protože jsou vlastně první. A ten, kdo podporuje někoho úplně první, nebo něco dělá jako první, tak to je to nejobtížnější. Většinou se lidi vždycky přidávají k nějakému davu. Tam už o nic nejde, že jo? Ani to není poznat. Ale když někdo přijde první a něco udělá, a ještě je tam jako vidět, tak to je takový trošku odvážný mi to přijde. I když na tom nic není vlastně, že jo? Tak toho si cením. Možná jich ani nikdy víc nebude, jo? Tyhle za chvíli zmizejí, protože je to na 30 dní. No ale potěšilo mě to, tak jsem vydělal 60 korun díky nim. A hned jsem šel a asi za 75 korun jsem koupil právě tu grafiku do těch odznáčků. Takže mám jich asi 15 celkem, takže 15 originálních věcí může někdo získat v tom odznaku. Kdybych bylo víc, tak to zatím řešit nemusím. No jinak, ještě k tomu bych chtěl říct jednu věc. Když někdo mě podpoří takhle, jako tyhle ty dva, tak se nemusí stát, že hned v dalším videu bude ten odznak s ním. Protože já někdy ty videa předtočím, takže jich mám několik natočených, takže se může stát, že se musí počkat pár videí, než se to tam dostane. To je jenom, kdyby náhodou ten, co mě podpoří, se chtěl divit a kouknul se na tohle video, kde to je vysvětlený, tak aby to věděl. Tak, to bude asi takových, řekl bych přibližně tak, 0 lidí, který tenhle postup udělají. No, jinak ještě jsem k tomu chtěl říct jednu věc, což už je vlastně druhá věc. A to je, že já mám napsaný tady v tom, tady na té podpoře, že je to na měsíc, což je pravda, ale vlastně to pravda není. Protože někdy, já chci vydávat video každý den, ale někdy se mi to nevydaří, a nevydám ho třeba. Tím pádem by byl ten člověk okradený o ten jeden den. Takže jsem to udělal tak, že prostě průběžně má měsíc 30 dní. Tak jsem tady v té podpoře každému novému podporovateli, který posílí tu platformu, dám 30. Zkrátka 30 her. Takže bude úplně jedno, jestli za měsíc nahraju jedno video anebo 30. Prostě bude mít vždycky zaručeno, že za tu podporu bude mít těch 30 zvýhodněných her platform. Takže to je podle mě lepší. Jinak to členství bude mít normálně na měsíc, tomu pak skončí. Ale tomu asi se to bude odvíjet od těch videí, které budu vydávat. No. Jich bude 30. Ale každopádně tady dál už jsou jiné věci. To je videohra na přání. Což když bych vydával jedno video třeba za měsíc, tak by ten člověk musel čekat 30 měsíců, než by si mohl objednat další hru na přání, což je zase blbost. Takže tady se to trošku pere. Takže to ještě nevím, jak vymyslím, ale nemusím to teďka řešit, protože zatím si to nikdo neobjednal, takže zatím není problém. Takže až se to stane, tak budu teprve řešit, co s tím. Pravděpodobně bych to udělal nějak na půl, jakože ta videohra na přání je opravdu na měsíc. To je tady omezení kvůli tomu, aby jeden člověk nezaplatil 150krát. Čehož se strašně bojím, že se stane. A pak bych nemusel hrát 150 her. No. No nic, takže to je tohle. Tam vrátím Rotax, máme. Ať tam vidíme nějaký retro hry. A to jsou teda podporovatelé. Ještě by mě samotného zajímalo, když teďka nějaký podporovatel časem zmizí a přijde tam novej,
jestli dostane tu samou věc, co měl ten předtím, anebo novou. A já bych to asi udělal, že dostane tu samou, aby bylo napínavější, že tam musí být opravdu najednou víc podporovatelů, aby dostávali nové věci. Což se stejně podle mě nikdy nestane, ale tak může. Může se stát zázrak. No. Takže jdeme na další téma. A to je zvuk. Nový zvuk žere F. Dobrý téma, co? Takže já jsem měl dotaz minulé, jsem na to odpovídal, jestli bych mohl zvýšit hlasitost her. A já jsem říkal, že to nějak nepůjde, ale během toho, co jsem to říkal, tak jsem přišel na to, že by to mohlo jít. A asi jsem to vymyslel a už jsem to v těchto posledních videích zkoušel. A to bylo tak, že jsem přenastavil mikrofon za prvý, potom jsem tam nastavil nějaký kompresory a filtry z šumu. Takže podle mě ten zvuk je jak z mikrofonu mnohem lepší, že tam není šum a podobně. A ze hry je mnohem hlasitější a přitom v boji je dost dobře slyšet. Takže to jsem vyřešil. Ale ještě jsem měl problém, protože tady v tom vysílacím programu. No tady můžu asi takhle nějak přeníst. Sem. Tady mám... Tohle můžu zavřít. Ten zvuk z mikrofonu. Tady si můžu dát filtry. A tady mám tohleto. To je dobrý si i nahrát na video, abych příště věděl, jak to mám nastavit. Když nebudu vědět, když se mi to smaže, nebo já nevím co. Takže tady mám kompresor na ten mikrofon. To mám kvůli tomu, aby když řeknu něco moc nahlas, tak aby to v tom nepraskalo tolik. A aby se snížila vlastně ta hlasitost na stejnou úroveň. Což se mi předtím dělo. Takže tady to mám nastavený takhle. Moc tomu nerozumím, ale co jsem pochytil, tak to ratio by nemělo mít vůbec žádný vliv teďka, když tady nemám vyplněnou tady tu druhou věc. To by mělo fungovat tak, že sem si navolím zvuk hry, nebo zvuk něčeho, tady v tom případě hry. A tady to znamená, že jak moc se sníží hlasitost té hry, když já budu mluvit. Abych byl slyšet. Ale to já nechci, proto to tady nemám vyplněn. I když mi připadá, že to tak trošku se děje, ale to je asi normální. A právě nechci, aby hra hřvala a když já začnu mluvit, aby se snížila. A takhle měnila tu hlasitost, to já nechci. Tak proto to tady nemám nastavený a tohle je tady teda asi zbytečný. Kolik tady nastavím. Potom je tady nějaký práh. To by mělo ovládat hlasitost toho mikrofonu nějak. Aby nešel vejš, nebo co. To je právě to, co chci. Potom je tady, jak rychle to má nastoupit. Když já začnu řvát, tak za jak dlouho mě to má snížit tu hlasitost. Což znamená, že jsem tady nastavil úplně nejmenší, aby okamžitě, aby se to vůbec nestalo, že ten řev projde dál. A tady, když přestanu řvát, za jak dlouho se to má zase ten mikrofon zvýšit, to je nějaký 60 milisekund, podle mě tam může být 0 nebo 1, ale asi z nějakého důvodu je tam nějaká menší prodleva. A tohle to poslední, to je, jak má být ten výstup z toho mikrofonu zase hlasitej nebo tichý, což by se asi mohlo dát nastavit i tímhle, nevím. Takže takhle jsem to nastavil a zdá se, že to funguje dobře. Potom tady mám potlačení toho šumu, protože tam byl dost slyšet ten šum a bylo to otravný, podle mě. A tady jsou dvě volby. Tady je dobrá kvalita, ale víc to žere procesoru, což jsem tam měl ze začátku asi na 5 videí nebo na něco takového. Ale tam jsem zjistil, že je nějaký problém, protože mi to žralo právě, když jsem řekl třeba F, já nevím, nějaký slovo na F, teď mě žádný nenapadá zrovna, F, fofr, tak mi to sežralo to F a bylo slyšet jenom ofr. Nebo když jsem chvíli mlčel a pak jsem něco řekl, mi to sežralo třeba první slabiku. A ta nebyla slyšet. Takže mi to jako ukrajovalo ty slova. K tomu ještě ty FK a ještě nějaký jiný, třeba CH. A to se mi nelíbilo. A nemá to žádný nastavení, já to radši nebudu přepínat. Ale no vlastně já to mám teď zaplít, abych to... Ono by se nic nestalo. Ale radši to dělat nebudu.
Tak to se mi nelíbilo a už jsem si říkal, že už to budu muset zase vypnout a nechat tam ten šum. Ale zkusil jsem ještě tady tu druhou volbu, která by neměla být tak kvalitní. Žere to zatížení procesoru je menší a menší kvalita. Jsem si teda nevšiml, že by to mělo nějakou menší kvalitu. S tím žraním toho procesoru jsem taky neviděl, že by to mělo jako nějaký problém s tím vysokým, s tou druhou verzí. A tady to jsem nějak neměnil. A už mi to zdá se nežere ty písmena ani ty slabiky, takže celkem v pohodě bych řekl. Takže tohle můžu zavřít, tohle můžu schovat. A to by byl teda zvuk, který podle mě už je v pohodě. A je to dobrý. Takže s tímhle jsem takhle spokojený, teď to mám i na videu, takže i když tady vybouchne atomovka, sakra to bych neměl teďka říkat, tak to budu umět dát zpátky. Z toho videa si to najdu. Takže to byl zvuk. A teďka přejdeme k obrazu. Ostření kamery. No tak teď jsem si to tady odznačil. Tak. Musel jsem rozdělat kameru, protože už mě to štvalo. Pokaždý, když spouštím tenhle ten program na vysílání nebo nahrávání, tak musím nastavovat kameru. Protože ona si to nastavení nepamatuje. Mám webkameru Logitech C29 nebo něco takového, Stream. V té době, nebo ještě teď, jsem říkal, že nejlepší kamera na vysílání pro streamery. Samozřejmě úplná blbost. Je to šmejt. Hrozný předražený šmejt. No, nevím, jestli předražený, ale prostě, jestli tohle má být nejlepší kamera, tak nesmysl. Protože už předtím jsem ji musel rozebrat, podle internetu nastavit tu čočku tak, aby ostřila líp, ale stejně ostřila blbě. Takže jsem to chtěl hodit teďka zase zpátky, jestli to nebude aspoň lepší. Respektive ona neostřila automaticky, nebo já vlastně nevím. No blbě to ostřilo, no. Protože já jsem s tím třeba dřív natáčel deskovky. To se můžete podívat na tomhle kanále, ještě jsou ty úplně první. To je prostě rozmazaný blivajs. A to byl maximální ostrý obraz té kamery. To nešlo nastavit líp. Takže jsem našel návod, samozřejmě víc lidí s tím má problémy, musí se to rozebrat, povotočit ta čočka vevnitř a pak to začne ostřit líp. No, jenže u mě to vypadalo, že to moc líp ostřit nezačalo. Třeba je to nějaká novější verze tohleto, kdy už se to dělat nemusí a ten hustný obraz je normální. Akorát jsem tím docílil toho, že automatické ostření přestalo pořádně fungovat. Který já jsem stejně nechtěl nejdřív, protože furt to rozmazává ten obraz, jo, a přeostřuje to, je to na prd. No a teď jsem si říkal, sakra, teď musím ručně, pokaždý, když to spustím, vlíct si do kamery a dělat tam ještě různý jiný obřady, ale s tím ostřením musím to nastavit na určitý číslo a ty čísla nejsou vždycky stejný, protože nevím proč, se jim to nechce, prostě jednou je to na 39, jindy 42. Nastavím to na 42, po druhý to odevřu, je tam 40. Nevím, nechápu. A navíc, když jsem blíž a než jsem dál, tak to pak nemění to ostření, což by mi nevadilo, protože na tom to stejně není poznat. A ani na tom moc nezáleží, ale štvalo mě, že prostě někdy vidím, že jsem trošku rozmazanější než jindy a chtěl bych být aspoň rozmazaný vždycky furt stejně. Tak jsem to musel se rozebrat. Teď jsem to dal dohromady, ona ještě není sešroubovaná, ale aspoň to ladím, že ještě můžu to sundat a otočit ještě teď. Ladil jsem to včera asi 2 hodiny. Hrozný. Tam jsou problémy, že buď to nedovostří, zase jsem chtěl, aby automaticky to ostřilo. Tak buď to nedovostří úplně do ostra. Nebo to dovostří úplně do ostra, ale každou chvíli to převostřuje, protože to zaostřuje tam tu skříň vzadu a na mě a neumí se to rozhodnout. To jsem taky nechtěl. Takže jsem to musel nastavit tak nějak, aby to nepřeostřovalo tak strašně moc, nebo nejlíp vůbec. A aby to nezaostřilo tu zeď za mnou, ale mě, na tuhle vzdálenost, což je už skoro nekonečno pro tuhle tu kartu, kameru. A snad se mi to povedlo, no tak uvidím. Pár videí s tím natočím a když uvidím, že to bude v pohodě, tak nevím, jestli to vůbec mám dávat dohromady, zase to tady mám podložený papírem, aby to bylo takhle nakřivo, vysoko, hrozný. Potřeba nějaký stojan ideálně, pěkný, nějaký lepší, nějaký teleskopický, to nic takového nemají. Na to bych si dal tu moji normální kameru a byl by klid. Tam je kvalitní obraz
a zaostříš si to samo a je to v pohodě. Jenže tu nikam se na to nedám a žádný stojan na to nemám. No. Takže to ostření by snad už mělo být v pohodě a teď, když budu chtít něco ukázat, tak to dokonce snad i zaostří takhle nablízko a mě to taky zaostří. A nebo taky ne. No, že to prostě rozhodlo. No, konečně. No, takže jakž takž nějak to funguje a snad i když pokaždý, když to spustím, budu muset zase nastavit všechny to, vypnout automatický vyvážení bílý, vypnout protisvětlo automatický a vypnout všechny tady ty automatické hovadiny, dát zisk jasu na maximum, ještě jednu věc, tam je nějaký zisk, nebo nevím, jak se tady kamenuje, prostě něco jiného. Pak tu kameru musím v tom programu vypnout, zapnout, pak musím jít do toho nastavení znova, kliknout tam na zase zisk toho jasu, nebo co to je, expozice to je. Kliknout na to, ono je to na 5C, ale já na to musím kliknout, tím se zesvětlí ten obraz té kamery. Protože evidentně to není na 5C, ale já tam vidím 5. A pak teprve to je nastavený. No šílený, a do toho jsem musel ještě dělat tohle ostření. Takže aspoň nebudu dělat to ostření. Tohle všechno furt znova, jo. Šílená kamera. A nejde to udělat tak, aby si to zapamatovala. Na to je program, to už jsem řešil kdysi dávno, jsem o tom asi mluvil, od Logitechu, který si musíte stáhnout. Má to 100 mega, aby si to zapamatovalo nastavení kamery. A jsem říkal, nechci žádný takovýhle moloch instalovat do počítače jenom kvůli tomu, aby si to zapamatovalo nastavení kamery. Co to je za blbost? Nechci. Tak jsem to jak blbec furt tady nastavoval. Pak jsem si řekl, sakra, už opravdu nechci, tak dobře, já to stáhnu, nainstaluju. Tak jsem to stáhl, nainstaloval. No si to stejně nepamatuje. Protože to je takový moderní program, ve kterém není žádný nastavení. Takže tady to ostření a nic, ty expozice a automatické vyvážení, to tam vůbec není tohle. Tam si nastavíte nějaký 3 parametry a ty si to teda pamatuje. No ale já potřebuji nastavit tohle všechno. Tak jsem to asi odinstaloval a prostě ručně to musím dělat před každým spuštěním. Příšerný. Nikdy si tuhle kameru nekupujte. Když už, tak si kupte Brio 4K. To je úplně to samý, akorát ve 4K. Má to mnohem lepší obraz. Sice to má zase jiný neduhy. Ale nevím, jestli to drží to nastavení. Ale i kdyby to nedrželo to nastavení, tak aspoň ten obraz bude lepší, ostřejší. O mnoho než tohleto. I když tady na tu webkameru to jako nevadí. Ale kdybyste to chtěli na něco jiného. A i na tu webkameru. A mě voní tak nejde, no ale když už tam jsem, tak bych mohl být ostrý. Takže tuhle kameru rozhodně nedoporučuju. A možná něco úplně jiného bych si pořídil, než tady ty Logitechy s minimalistickou čočkou. Takže snad mi to bude ostřit a nebudu už aspoň to ostření muset řešit. A asi to budu muset dát dohromady, protože tady mám dvě hromádky šroubků, tady nějaký boční nesmysly na ten, na ty, to má snad repráky i nebo co, na co, nevím. Tak tady dozadu takový lepíky, jeden se mi přetrh na půl, se tam musí zalepit, pak to tam nedrží a no, růza. Radši na další téma. Takže další téma je náhradníci v novým videu. Jak vždycky losuju hry na konci videa, tak vylosuju ještě 2 náhradníky, kdyby to ta první hra nefungovala nebo nedala se hrát. A to se stalo, když jsem hrál, vylosoval jsem tam nějakou německou hru a tu jsem zjistil, že nemůžu hrát, jo, protože neumím německy, to byla nějaká textovka ještě ke všemu, takže tam se vůbec nedalo hnout. No a pak náhradník byl Wizardry, Dungeon. No jo, jenže teďka, když si spustím to video, který se jmenuje Wizardry, tak tam vidím nějakou německou textovku a až za chvíli spustím Wizardry. Takže to je takový divný. Takže od teďka to budu dělat tak, že když ta první hra nepůjde hrát, nebo bude tam nějaký problém a budu používat náhradníka, tak to bude v samostatném videu. To první bude kraťonký, jenom jak to nešlo, jak jsem zjistil, že to nejde. A náhradník bude hned v druhém videu. A možná ty dvě videa vydám najednou, protože to je zbytečný. Když by to bylo jedno video, tak vydám tyhle dvě. No. Akorát, že budou samostatný a když si to potom někdo najde, tak už tam najde přímo tu hru, třeba to Wizardry, a ne, že předtím bude ještě nějaký nesmysl. Tak tohle je taková malá změna. Potom mě napadlo zase něco,
nové tématické video, že bych mohl natočit video, kde bych se zamyslel nad nějakým tématem a to je, a napadly mě hned tři. A první jsou neduhy her, já když teďka hraju ty retro hry, tak tam zjišťuju spoustu chyb v těch hrách, nebo věcí, které jsou problematické, dělají mi problémy, jsou nevýhody v těch hrách a mělo by to být jinak. Nebo aspoň by se nad tím měl člověk zamyslet, jestli to opravdu tak chce udělat a proč. A to bych mohl shrnout. Mám tady seznam už hromady poznámek. Takže to by mohlo být zajímavý. To vydá tak, asi bych si k tomu musel ještě vyrobit nějakou prezentaci, aby bylo vidět s ukázkama her, kde se to děje. To by bylo taky možná zajímavý. Takže uvidím. Potom jako druhý téma pro tohleto video by mě napadl krokovací dungeon. Co považuji za krokovací dungeon a co ne. Proč ty nový, co se tváří jako krokovací dungeony, vlastně podle mě jsou úplně něco jiného a nemají s tím vlastně nic společného. Kromě toho, že se tak nazývají. A ještě, jak já bych si představoval krokovací dungeon dneska. Což jsem měl jednu zajímavou debatu, nebo spíš diskuzi jenom, jak bychom vylepšili krokovací dungeon, jeden z Amigy. A zjistili jsme, že vlastně nijak, že by to potom nebyl krokovací dungeon, neměl by tu atmosféru a ztratil by vlastně ty věci tím vylepšením. Takže tohle bych tam chtěl rozebrat. A potom CRT TV, jak, jestli je to opravdu lepší než normální monitor, jak se často říká, jestli ty hry se dělaly na ten CRT monitor, anebo se dělaly prostě nijak a nijak to na tom vypadalo a vůbec se to na to neoptimalizovalo, když nic jiného nebylo a podobně. No tak to jsou asi takový tři témata, které by vyšly na tři videa a třeba mě napadnou ještě další, anebo mě už nikdy nic jiného nenapadne a budou jenom tyhle ty tři. Tak možná k tomu dojde. Tak potom tady máme téma s NASCARem, NASCAR, dvě fyziky. Hrál jsem hru NASCAR na PlayStationa. Pěkná hra, až teda na to, že tam bylo takový to skákání té kamery. To jsem doteď nepochopil, proč to tam zůstalo. Kazí to celou hru, která podle mě byla docela dobře zpracovaná. Hlavně graficky teda. Ale i tam, když jsem zajel do boxu, tak tam vyběhli lidi normálně, reálně. Měnili jenom to, co jsem chtěl měnit na tom autě. Takže a tohle to všechno zabijou tím tou skákavou kamerou. Nepochopil jsem. Ale samozřejmě až po videu jsem si všiml toho, nebo jsem si uvědomil, že tam jsou vlastně použitý dvě fyziky toho auta. Že jedna je, když jedu a závodím, tak je tam nějaká fyzika. Ale když nabourám a nabourám dostatečně hodně do nějakého jiného auta, takže začnu dělat kotrmelce, jak se ta fyzika přepne úplně do jiný. A v tu chvíli já vlastně nezávodím, ale jenom tam dělám kotrmelce, lítám a padám a válím se po zemi. A je to docela dost poznat, že je to úplně něco jiného, že se to auto chová úplně jinak. A tohle jsem viděl ve více hrách. Nevím, jestli to byly vždycky jenom závodní. Ale vím, že v různých hrách to takhle bylo, že tam víc těch fyzik a podle toho, co se stane, tak se to přepne na tu druhou. No to je jenom taková zajímavost, chtěl jsem to zmínit. No a potom tady máme odkaz na seznam her. Měl jsem dotaz, jestli můžu dát k dispozici odkaz na tohle, co já tady vždycky probírám, seznamy těch her, ze kterých losuju a jak to vypadá. Takže ten odkaz najdete teďka na stránkách se seznamem videí a je tady nahoře. Stačí na něj kliknout, načte se vám ten samý seznam, akorát nepůjde editovat. Krom toho navíc jsem sem ještě přidal kontakt, takže když budete něco potřebovat mi sdělit, tak jednoduše tady se dá najít. Jinak tady taky uvidíte, kolik videí mám předtočených, takže když uvidíte, že ve videu je tady 17, podíváte se do tohohle seznamu a tady uvidíte 10, tak je jasný, že už jsem natočil 7 dalších videí. Takže třeba když v tu chvíli se stanete podporovatelem, tak je jasný, že až za těch 7 videí se tam objevíte. Takže to je odkaz. Potom tady máme dramatický téma. Losovač nefunguje.
losovač luckydraw.me. Furt nefunguje a jak si se mi zdá, že už asi fungovat nebude, anebo jsem dostal nějaký doživotní ban. Mohli byste třeba zkusit, jestli vám ta adresa luckydraw.me funguje, anebo taky nefunguje jako mě. Takže já už jsem se skoro smířil s tím, že to už nefunguje a fungovat nebude. Takže jsem přešel na tenhle, jenom tak dočasně. Ještě jsem si zkoušel hledat nějaký jiný. Ale zatím mi přišel nejlepší tenhle ten. Sice je takovej... Tam ten se mi líbil víc. No. Tam jsem měl hned ty výsledky, nemizely mi. Tady se mi zobrazí, až když odevřu tohleto okno. Tak se mi tady zobrazí. Ale tenhle zase takový akčnější, no. Nevím. Když je tam málo těch záznamů, tak jsou tam všechny vidět, jak se točí. Tam u toho předchozího bylo vidět jenom pár prvních názvů z toho seznamu a vylosoval se nějaký z celého seznamu. Tak nevím, no. Taky je pomalej v tom, že sem, když dám hodně her, tak to dlouho čeká. Vlastně takový problém není, ale taky to zdržuje. No, ale co se dá dělat, no. Tenhle ten asi už bude ve věčných lovištích. Takže asi zůstanu tady u toho, no. Hleda najít nějaký lepší. Já jsem ještě přemýšlel, že bych mohl udělat nějaký svoje losování, naprogramovat nějaký web anebo nějakou aplikaci, kde by se to dělo automaticky, že bych jednou zmáčk, vylosovalo by to platformu a automaticky ty tři hry. Ale zase to je dost, nebo není to jako moc práce, ale kdybych to chtěl mít třeba animovaný, tak už je to víc práce. A dělat to takhle teďka. Až budu mít 1000 odběratelů, tak možná. Jinak, kdybyste měli nějaký dotazy, stačí pod video je vždycky napsat, buď na ně odpovím tam, nebo na ně odpovím tam a ještě v rozhovorech, pohovorech někdy potom, detailnějiš. To je vlastně všechno. Takže tolik k dotazům. Měl jsem ještě dotaz na deskovky, jak to vypadá s těma, co vyrábím. Já si tady vyrábím nějaký prototypy občas někdy, pak na to rok nešáhnu. Tak jak jsem došel daleko, na co jsem přišel a tak. Ale nakonec jsem si řekl, že na to odpovím na mém druhém kanále, který se věnuje jenom deskovkám. Tam budu točit asi i nějaký videa o pamatováku, o výrobě toho pamatováku, to je ta karetní hra, tato. Můžu ukázat na kameru, která to zaostří. To je prototyp. A pak tady mám ještě krabičky, který tady právě ukazovat takhle nebudu, jak je ukazuju, ale ukážu je tam, jak jsem k ním dospěl, protože jsem chtěl vyrobit, myslím, takovou krabičku, aby nebylo potřeba lepidlo na to, když se dává dohromady a podobně. Takže tam zodpovím i tenhle druhý odkaz, druhý dotaz, který byl na ty další hry. Deskový. Ještě teda nevím, jakým pořadu, tam žádný pořad nemám, jako tady mám strašně úspěšný pořad rozhovory, pohovory, tak tam nic takového není. To budu muset ještě vymyslet něco. No a potom tady máme už poslední téma. A to je, co jsem odehrál. Si můžu přepnout sem, protože tady mám seznam her a něco k ním řeknu. Takže jako první je Krúbol. Krúbol je toto. Pinball. Je to pinball, který má téma metalovou hudbu nebo nějakou skupinu možná existující. A na první pohled mi připadal podobný jako ten minulej, kterýmu jsem dal super hodnocení. Ale tenhle není super. Tenhle je opravdu průměrný už a je hrozně prázdný. Má tam sice dobrý nápady, můžu se vystřelit úplně z toho stolu pryč a podobně. Má taky několik úrovní, ale připadalo mi to hrozně prázdný. Tady vlastně na tom, tady je vidět, že tady chodí dětci. Jsou to sice hlavy, já jsem tomu říkal dětci. Tady jsou nějaký točítka,
Tady se můžou objevit cedulky. A jinak tady v té části není nic. Tady jsou ještě světýlka, které občas blikají nebo házejí blesky. Ale je to prostě prázdný. A když tohle je zasazený dolů, tak tady to všechno je prázdný. Taková prázdná hra a ještě ta grafika taková nic moc a dost široký mi to připadalo. Takže z toho jsem moc nadšený nebyl. Ale bylo to docela jednoduchý, aspoň ze začátku, protože tady s těma stranama, vlevo vpravo, což já jsem teďka asi někde vejš, ne, to jsem nebyl úplně dole, on jsem vejš, tak u normálních takových her, když mi to spadne tady bokem dolů, tak hned umřu. Ale tady to sjelo normálně někam doleva, nebo se to vystřelilo nahoru vlastně, takže mi to paradoxně ještě pomohlo, že to vystřelilo ten balonek vejš na prostředek toho stolu. A umřít se mohl teda jenom tady tím prostředkem. Což je sice dobrý, ale za prvý hrozně to prodlužuje tu hru. Což by mi zase úplně nevadilo. Ale blbý je, že když se člověk dostane dál, tak potom už to přestane fungovat a normálně začnu tam tudy umírat. Takže dostat se, to, což byla moje jediná, skoro jediná cesta, jak se dostat vejš v tom stole, protože tady za prvý tady nic není, ale za druhý dostat se odpinknutím nahoru někam vejš, to bylo dost těžký. A mířit se tady dalo taky dost blbě. Takže za mě to nebylo moc dobrý a zábavný. I když to mělo dobrý nápady, no. A grafiku, kromě těch stolů, to mělo dobrou. Tam bylo takový pěkný intro a podobně. Takže tohle jsem ohodnotil jako průměr. Potom VS Kluklu Land. Jo, tato hra, ten pinball byl na Mega Drive, tady je to vidět. Tenhle Kluklu Land byl na hrací automaty. Tak tady jsem dostal teda vejprask. Tohle hra jako v pohodě, dobrý nápad, zajímavý, pěkný. Tady jezdím tou rybou a náhodně se pode mnou, nebo náhodně ne, on je to skrytej, to je tam nějaký obrazec těch diamantů. A já tím, že to přejedu, tak to tam objevím a musím ten celý obrazec objevit. Můžu sbírat nějaký bonusy, tady nějaký čas. A jsou tam i nepřátelé a můžu střílet. Ty nepřátelé můžu sestřelit. A jsou tam ještě černý díry. Do černý díry nesmím zajet, do nepřítele nesmím zajet. A když zkompletuju ten obrázek, tak jdu do dalšího levelu. Což je všechno v pohodě. Ale ten největší zádrhel je v tom, že ta ryba se nepohybuje tak, jak já chci. Já ovládám té rybě vytahování rukou do strany. Že já dám třeba, když ona teďka kouká doprava, já dám nahoru, tak vytáhnu ruku nahoru. A když ji držím vytaženou, tak ona se tou rukou chytne za ten čudlík a otočí se okolo něj, začne se kolem něj točit. A jak já pustím, tak ona jede tím směrem zase jinam, kam zrovna je otočená. Což je taky dobrý nápad. Ale nejhorší na tom je, že to není z pohledu té ryby vytahování těch rukou. Ona může vytahovat ruce jenom do boku. Ale je to... Není to z pohledu ryby. Takže když já dám nahoru, tak vytáhnu ruku nahoru. Ale jenom pokud tam ta ryba je tak, že ji může vytáhnout nahoru. A vytáhnout nahoru ji může jenom, když je tam, když je to jako do boku nahoru. To nejde ani vysvětlit, tohleto. Takže když ta ryba jede nahoru nebo dolů a já dám nahoru, tak se nic nestane. Protože dopředu ani dozadu vytáhnout ruku nemůže. Ale když se otočí do strany, tak nahoru dolů zase vytahuje ruku. A tohle mi tam hrozně komplikuje tu hru. Trošku jsem se v tom zlepšil během toho hraní, že už mi to trošku šlo, ale jakmile je tam víc věcí, jakmile se otočím někam, kam nechci a mířím do černé díry, nebo nepřítele můžu teda odstřelit, ten zase tak nebezpečný není, a nebo jedu někam, kam jsem nechtěl vůbec, no tak pak chaos. Jenom tohleto ovládání, což jsem nevyvěštil, jestli je to naschvál takhle udělaný. Jestli v tom je ta hratelnost. A nebo jestli to prostě takhle jenom nechali. Tak nevím. Na to jsem nepřišel a někdy mi přišlo těžký, ale to je už v pohodě, že ten obrazec někdy byl třeba zrcadlovej, takže když jsem odkryl jednu stranu, tak bylo jasný, kde to mám odkryt na druhé straně. A někdy jsem to takhle odkryl a někdy něco zbylo a já jsem za boha nemohl přijít na to, kde to má být. To byl vlastně celý obrazec, byl v pohodě. I zrcadlově. Ale kde má být ta poslední věc, to jsem nenašel. A zhep jsem na tom. Ale i tak jsem se dostal docela na moje poměry daleko.
Takže za mě je jako dobrá hra, ale to ovládání, to vytahování těch rukou, to je šílenost. Docela by mě zajímalo, jestli kdyby se to předělalo tak, že já budu dávat jenom doleva doprava, ať je ta ryba otočená kam chce, tak vždycky bude vytahovat levou nebo pravou ruku. Jestli tohle by mi pomohlo. Ale já myslím, že nic nemůže být horší pro mě na tom ovládání. Takže asi by to bylo lepší. Dal jsem tomu průměr. No. A potom tady máme hru Forget It na Amigu. To jsem spustil, dělali si mi tady různý kazy, já jsem nejdřív myslel, že je to součást hry. Bylo mi to teda divný, ale až když se ty kazy začaly dělat i tady na té dolní obrazovce, která je tam jenom jako obrázek, jako dekorace, to tam ničemu není vůbec, tak už jsem věděl, že je to chyba, protože jsem to spouštěl na nějaký lepší Amize, tak jsem to potom asi v půlce vypnul a nastavil jsem tam Amigu 500 a na té už to šlo krásně bez kazů. A logická hra, kde se musí spojit vždycky všechny ty barevné ikonky, no prostě ikonky, a nesmí tam žádná zbejt. Když tam nějaká zbyde, tak jsem vlastně prohrál a musím opakovat ten level. A mám to ještě tady, mám počet životů, a když všechny vyplejtvám, tak jsem skončil, ale můžu pokračovat odtamtud, kde jsem skončil, což je fajn. Sice mi to vynuluje skóre, ale dobrý. Tahle hra se mi docela líbila. Až hodně se mi líbila. A přemýšlel jsem, že bych jí dal super hodnocení. Ale pak, nebo možná ze začátku jsem jí i super hodnocení dal. Pak jsem jí to hodnocení změnil. Že to vlastně je úplně jako super, jako není, no. Jako je dobrý, ale úplně super zase ne. A pak jsem zase přemýšlel, že bych přece jenom jí dal to super. Takže nakonec jsem už to nechal být a má teda ten průměr. Ale podle mě dost nadprůměrná hra. I když na tom vlastně nic není. Ale v každém levelu nebo v každém často tam byly nové a nové věci, i když je to vlastně furt to samý dokola. Ale furt se tam dělo něco nového. No a pak jsem teda skončil na tom šíleném levelu. Dokonce jsem se i potom, co jsem to nahrál, tak jsem se díval na nějaký let's play, jak to udělali. Úplně šílenost, tam přehazovat kostky jednu dopředu, pak se tam to upočká, tam tu dozadu. Takový maglajs tam s tím udělat. Ale koukal jsem se na ten svůj let's play, na to, jak jsem hrál ten poslední level, a jsem si říkal, sakra, diť, na to bych ještě mohl přijít. Jo. Kdybych to ještě hrál třeba hodinu, tak bych na to třeba ještě přišel. Takže jsem měl furt ještě takový pocit, když jsem to dohrál, to video, jsem si říkal, no tak tady jsem skončil, to už v životě nedám. A pak, když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, sakra, to bych ještě mohl dát. Takže asi si to ještě někdy zahraju, asi ne na videu teda, ale mám takový nutkání vždycky to ještě zkusit. Takže za mě superová hra. Ačkoliv jsem jí dal průměr. Pak tady máme Exmutants na Mega Drive. Tak tohle bylo peklo. První level nebo dva levely, to bylo pěkný, bavilo mě to. Ačkoliv mě tady otravovali nejvíc tady ty lezoucí věci ze zdi, které nejdou zničit a jdou jenom jako zatlačit do té zdi a oni zase vylezou potom. Plošinovka. Mám tady hodně zbraní, které můžu házet nebo používat jako když během sekání, tak ještě navíc. Potom speciálku, kterou jsou nějaké granáty nebo co. Jenže tohle ani nevím, co je. Nějaké peníze. Taky nesmysl, nevím. Peníze to asi nebudou. A můžu si brát dvě postavy, chlapa a ženskou. Hrál jsem za chlapa nejdřív. No jenže, tam musím, v dalších levelech musím hledat baterie. Abych mohl jít do dalšího levelu. A zjistím to, nebo jako zjistím to tak, že jdu, někam jdu, a najednou konec levelu a zjistím, že nemám baterie. Tak se musím někam vracet, tam jí sebrat a jít teprve do toho konce. Což není teda moc dobrý. Dojít do konce a pak se vracet přes všechny ty nástrahy a jít někam jinam, kde jsem asi nebyl. A pak zase přes ty nástrahy zase zpátky, takže už po třetí. A to by ještě šlo. Ale potom tam ty nepřátelé, nekonečno nepřátel, zabiju jednoho, co vyleze ze dveří a jen co ho zabiju, tak už leze další, takže vůbec nemá smysl zabíjet. No potom tam ta šílenost, to je podobný jak Yogi Bear.
zase na nějakým důlním vozíku jedu. Takovou dobu. A ještě jsou tam věci, které ani nejdou nějak ovlivnit. Podle mě tam padají takový osnatý šutry. Který mě takovou rychlostí se nedá vůbec nic dělat. Tam se dá jenom stát někde a doufat, že to přežiju. Protože jsem stál v prostředku na tom vozíku. Jednou jsem to přežil, tak jsem si říkal, aha, musím stát v prostředku. Tak jedu po druhý, stojím v prostředku a zabije mě to. Takže nevím. No ale šílení, šílení to bylo potom. Bylo tam dost připojení, ale nakonec pak mi to stejně napíše, že mám smůlu a můžu rád znova. Tak jsem zkoušel ženskou a to byla ještě horší. Ta došáhne sice dál a to byla asi jediná výhoda, protože jinak málo životnosti měla všechno na prd. Takže s tím chlapem to bylo mnohem lepší. Ale jako, já nevím, proč tu hru tak zkazili. Tam jsou takový přeskakování úplně šílený na ploštinkách, který mám padají pod nohama. Samozřejmě tam ta chvilková nesmrtelnost tam je, ale je úplně mini chvilková, takže si mě tam všichni přehazují stejně, nebo na bodákách skáču. Hrozný. Tak, jak mě to bavilo na začátku ty dva levely, tak strašně mě to už potom nebavilo. Úplně zkažení té hry. Pro mě. Takže tomu jsem dal průměr. A potom tady máme Dragon Bastra, ale to bylo na NESu. Tohle, tomu jsem chtěl dát průměr nejdřív. Dokonce možná jsem tomu dal průměr. A pak když jsem na to koukal, tak si říkám, sakra, vlastně proč? Takže jsem tomu dal odpad. Protože tohle, nápad dobrý. Tato hra je složená z takových minibosů, který se musí zabít a musí se jít dál. A může se jít často různýma cestama. To je v pohodě. Ale to zpracování, grafika příšerná, animace příšerný. Protože tam ani nejsou u těch bosů. To bose zabiju, jednou ranou ho zabiju mimochodem. Skočím, dám nůž dolů nebo dopředu. To znamená speciální útok a to většinou na toho bose stačí, anebo ho musím jednou praštit a jednou takhle píchnout. A je po něm. A on prostě zmizí. A nic. Žádný výbuch, žádná animace smrti, nic. Okamžitě zmizí. A ještě vyhodí věc, nějakou, kterou můžu sebrat, což může být i jed. A já, když jsem zrovna v tom místě, kde on umřel a kde se to objevilo, tak to seberu okamžitě a nemůžu si ani vybrat, že to chci nebo nechci. Potom je tam hlavní boss. A ten taky jde zabít jednoduše, já jsem potom koukal ještě na videa, že oni do něj hned hřezali, párkrát do něj skočili a bylo hned po něm. No já jsem tam s ním snažil nějak vyjednávat a moc mi to nešlo. Takže nakonec jsem týhletý hře dal odpad, protože hrozný. Člověk tam nemá ani chvíli času, protože když zastavím, tak se tam začnou náhodně objevovat nepřátelé. Některý nepřátelé jako zombíci nejdou ani zabít a můžou být až u toho minibose. Tak já nevím, jako co to má znamenat. Já nevím, jako, takový nepřítel se dá akorát přeskočit. A když je u bose, tak tam překáží a nijak se ho nezbavím. A kvůli tomu taky všichni vždycky hned běhají, používají běhání, protože když běží ta postava, tak se ty nepřátelé tam nestíhají objevovat. A to je jediný účinný způsob, jak se jim vyhnout. Takže tohle teda... To nevím. No potom tady máme lepší hru. A to je Rigar na Lynx. To je rozlišeníčko. Tak já Rigara znám z hracích automatů, ale tam se mi nikdy nelíbil, nikdy mě to nebavilo. Na reálném automatu jsem to nikdy nehrál. Viděl jsem to až v emulátoru. Ale tohle to bych pokládal za hodně zdařilou konverzi. Hodně hratelná. A jediný důvod, proč jsem tomu nedal super, je ovládání, který někdy fungovalo divně. To je ten největší kámen úrazu. Kdyby tam byl problém, já nevím, s čímkoliv, tak to není tak zásadní, jako když to je problém s tím ovládáním. A už si přesně nepamatuju, co to bylo, ale vím, že to bylo něco s nějakým skákáním, že mi to neskákalo, když jsem potřeboval, ale jenom někdy. Jo, to bylo ono. No. Že někdy, když jsem se otočil a chtěl jsem skočit nebo něco, tak se to nestalo.
A když jsem si to pak zkoušel na nejčisto, tady někde, kde nikdo nebyl, tak to normálně všechno dělalo, jak mělo. Takže myslím, že tohle byl ten hlavní důvod, proč jsem tomu dal ten průměr. Ale myslím si, nevím, jestli kdyby tohle bylo v pohodě, jestli bych tomu dal super. Zase hodnotím to i podle sebe, jestli bych tuhle tu hru chtěl hrát. Já. Což neznamená, že když řeknu, že ne a dám tomu průměr, že je to špatná hra. To znamená, že jenom, že já nemám chuť si ji hned jít zahrát. Což bych asi neměl, jak říkám, protože ten Rigard mě nějak extra nebaví. Každopádně, kdybych ji měl třeba na tom Linksu, tak bych s ní byl spokojený. Takže za mě dobrá konverze. Což se málo kdy vidí. No a potom tady máme, tohle se nepodíváme. To je Wizardry 6, Bane of the Cosmic Forge na Amigu. Mě překvapuje, že takováhle hra je na Amigu, což je krokovací dungeon. Tam mě překvapilo to, že je to hrozně pomalý, ale jenom něco. Tam třeba když na začátku odvírám vrata, nebo ono automaticky se to odvírá, on to musí otevřít dveře nebo vrata, projít, oni se zavřou za ním, pak se otevřou druhý, projde, zavřou a pak teprve hrajou. A tohle, než se udělá, než se otevřou ty dveře, které takhle se odvírají, takhle pomalu, to je šílenost. Už na začátku byla podezřelá taková animace vody, která tam strašně pomalinku běhala. Tak jsem si to na chvíli zrychlil v emulátoru, pak se to trošku dalo. Ale pak zase ty boje byly moc rychlý. Což by ale asi nevadilo, oni ty boje se nemusí moc číst. Jsou textový. Teda i grafický, ale textově to píše, kolik kdo koho komu ubral. A jestli ho vůbec trefil. No ale dal jsem tomu teda průměr, protože mě tam seřezali, ani jsem nevěděl jak. Já jsem si vytvořil postavy. 3 teda, maximálně jich je 6, myslím. Takže o to jsem byl slabší, to chápu, ale že půjdu. Jdu, nikde nic a najednou na mě vyskočí 6 nepřátel a zabijou mě. To mě překvapilo. Tak jsem si šel potom jinam. Jsem si říkal, do podzemí už nepůjdu, tam je to moc nebezpečný, tak asi, jo. Tak půjdu tady normálně po rovině. Tak jsem vlez do nějaký slepý ulice, tam na mě vyskočili 3x, asi 3 nebo 4 různý nepřátelé, vždycky jsem jim utek. A prostě mě udolali. To byl můj zážitek. No, takže, ale pak teda ještě mezi tím jsem tam někde našel nějaký krysy, který jsem, bojoval jsem s nima sice dlouho, ale dostal jsem je. Tak to jo, ale tady to nevím teda, jak se tohle to má hrát. To opravdu nevím. Ale je to dost propracovaná hra. Ta tvorba postavy a všechny ty vlastnosti, co tam mají, že to je hodně propracovaný. Některé věci jsou tam teda nelogické, musí se to ovládat napůl na myši, napůl na klávesnici a není to tak, že jako jenom můžu na myši nebo jenom na klávesnici. Protože něco nejde na klávesnici a musí se dělat myší a něco nejde na myši a musí se dělat klávesnici, i když by to normálně podle mě mělo jít na to kliknout. Třeba na začátku, když si generuju postavu, tak vybrat si tam myslím kouzla nebo něco takového. To musím na klávesnici, nemůžu myší na to kouzlo kliknout, nevím proč. Pak tam byla pěkná věc taky, že si tam něco mám potvrdit nebo vybrat to kouzlo nebo něco to tam bylo. Nebo nevím, na něco jsem měl kliknout, tak já jsem na to klik, ale jak jsem zvyklý z Windows a podobně, jak jsem dělal dvojklik a ono na první klik to zmizlo a na druhý klik hned pod tím tlačítkem byl quit. A tak jsem kliknul na ten quit a hra se mi okamžitě vypla. Ani se mě to nic nezeptalo. Ale naštěstí si to automaticky ukládá ty vytvořené postavy, což jsem nečekal. Takže když jsem to spustil po druhý, tak už jsem je tam měl a nemusel jsem je znova vyrábět. Takže to bylo geniální. No ale jinak zajímavý, že ty dveře se tam otvírají tak strašně pomalu, ale když se tam chodí potom, tak to je normální. To je už normální rychlost. Takže nevím, takže to je na schvál udělaný asi ty dveře, jak se otvírají pomalu. A nevím teda proč. Možná je to jenom tím, že je to jako to intro, takže se to otvírá tak pomalu. Jenže když mě tam hned zabijou za rohem, tak můžu rád se znovu a zase se to otvírá všechno pomalu. No každopádně nevím, no třeba je to nějaká divná verze, kde mě hned zabijou a taky bývaly takový verze, že je tam protipirátská ochrana, že jo, je to moc zlý. No a pak to nejde hrát kvůli tomu. Tak třeba je to taky ono, co já můžu vědět. No, ale já tady nehodnotím nějak
za prvý nehodnotím objektivně a nehodnotím nějakou imaginární věc, kterou někdo má někde možná, a hodnotím to, co mám já, takže když mám tady tu hru, tak tuhle verzi hodnotím. No a tady to dopadlo, že za rohem mě zabili. Okamžitě. A kdyby na mě vyběh třeba jenom jeden, no, tak to ještě pochopím. Kdybych měl o ty tři postavy víc, tak dobře, ho sejmu. Ale ten, aby jich vyběhlo šest asi. No šest? Šílenost. Ale je to obrovská hra, takže chápu, že to je nějaká moje blbost. Že to takhle dopadlo. No. Takže to byly Wizardry. A potom tady máme Uchu Senkan Gomora. Střílečka s raketou, která má pěknou grafiku, ale má pěkný bose, graficky udělaný, ale má taky problémy. Problémy má ty, že ta raketa je hrozně velká a pomalá hrozně. A když sbírám, no řekněme, zbraně, nebo ono to bylo L, já jsem myslel, že je to laser, asi to byl life, protože mi to přidávalo životnost. Tak vždycky, když jsem si to sebral, tak jsem se ještě zvětšil s tou raketou, že jsem byl úplně obří. A hlavní věc v této hře je to, a bohužel jsem to nevyzkoušel pro dva hráče, je, že když můžu normálně střílet, anebo se můžu vypnout ovládání a začít ovládat zaměřovač a tím jezdit po obrazovce a střílet druhou zbraní potom v obrazovce, která ničí i střely. A nevyzkoušel jsem to pro dva hráče, že tam bylo nějaké takové nastavení, že možná by to šlo tak, že jeden bude řídit tu raketu a střílet možná dopředu a ten druhý bude s tímhletím zaměřovačem zaměřovat po celém obraze. To by bylo zase naopak úplně jednoduchý, podle mě. Ale bylo by to zajímavé. Takhle, když se to hraje pro jedno, ono teda, když potom tam hrálo to demo, tak hrály ty dvě lodě nezávisle na sobě, takže nevím, podle mě to asi nepůjde, nebo možná, když se to tam navolí nějak jinak. Ale je to blbý v tom případě, že já se musím vzdát toho ovládání, abych ovládal ten zaměřovač. A pak prostě na mě letí střela, já nic neudělám, pokud ji nesestřelím. A nebo letím někam do zdi, že jo, tak zase musím vypnout, začít ovládat raketu, zapnout, střílet si kam chci a podobně. Takže to je jedna věc. A druhá věc byly ty bosové. To byla úplná šílenost. Některý byly hrozně těžký. No, hrozně. Já jsem to, myslím, že dohrál. Dohrál jsem to, no. Ale s připojováním samozřejmě. Takže některý byly hrozný. Některý byly lehký naopak, třeba ten úplně poslední. A některý byly úplně divný, že jsem vůbec nevěděl, kam mám střílet. Někde se ničili, měli tam děla, tak já jsem na ně zamířil, oni vybouchli a jasně byli zničený, dobrý. Ale někde bylo nějaký tělo toho bose a vůbec jsem nevěděl, kam mám střílet, on se to nějak nevoznačilo. Pak jsem zjistil, že když střílím někam, kde ho to zraňuje, tak to dělá trošku zvuk, ale to jsem tak musel hledat, jako střílet všude a kde to dělalo ten zvuk, tak tam střílet víc. Takže to bylo hrozný. Já nevím, proč tam neudělali nějaký třeba blikání, jenom že když do něčeho střílím a tam ho to zraňuje, tak by to mohlo blikat. Abych viděl, že opravdu tam mám střílet. Nebo jeden ten boss, ten tam neměl dělat, ale měl tam jenom střílny. A to znamenalo, že já jsem měl střílet do těch střílen. Pak to bouchlo v té střílně. A už z toho nestříleli. Ale ta střílna tam byla furt. Úplně stejná jako na začátku, když se z toho střílel. Vůbec se to nezměnilo. Že takovýhle divnosti se tam děly. Ale nejhorší bylo to, že ta raketa je prostě velká. A ještě se zvětšuje a hrozně pomalá. Takže já, když jsem umřel u toho bose, tak jsem kolikrát nemohl utíct ani tomu jeho útoku. Protože jsem byl tak strašně pomalý, že jsem prostě... Já věděl, že on vystřelí na mě, že mám uhnout. A já jsem uhejbal, ale jsem to nestihl. To nešlo. Takže za mě jako dobrý nápad. Pro dva hráče bych to udělal tak, že právě oba hrajou za tu jednu raketu. To by bylo zajímavé. Podle mě ale zase moc jednoduchý. A tak by se to mohlo nějak stížit, no. A rozhodně to zvětšování té rakety, to ještě s kombinace s tím, jak je pomalá, to se mi moc nezdálo, no. Tak potom tam byl ten NASCAR 2001 na PlayStation, to jak jsem o tom mluvil. Takže o tom asi už nic moc říct nemůžu. Já jsem se tam pokoušel aspoň zničit motor a nedařilo se mi to. Jednou se mi to podařilo.
Ale potom jsem to chtěl úplně oddělat a to už se mi nepodařilo zničit motor ani tak, aby se z něj aspoň kouřilo, furt byl zelený. Mělo to pěknou grafiku, asi to bylo, má to nějaký divný rozlišení, musel jsem upravovat obraz. Ale podle mě to bylo nějakým prokládaným režimu. Takže to vypadalo hůř, ten emulátor s tím asi neumí moc pracovat. Ale předpokládám, že na normálním CRTčku by to vypadalo mnohem líp než v ostatní hry. A i ty stíny tady, jak to má vystínovaný, že to nemá jenom takový obdélník ostrý, ale má to takový krásný přechod. A když tam byl někde stín, to se mi líbilo úplně nejvíc. Že stínila nějaká budova nebo tribuna nebo něco na tu dráhu, na tu silnici. A když jsem s tím autem zajel do toho stínu, tak opravdu to fungovalo jako ve stínu, že jsem byl i já tmavší a tak, že ta hra s těma stínama, s tím světlem tam fungovala dobře. Takže to bylo parádní. No a vůbec ta propracovanost, jak jsem říkal, ten box, to mě úplně překvapilo. Jsem čekal, že zajedu do boxu, buď tam zastavím a teď budu čekat, až se to opraví a pak odjedu. A nebo jenom mě to zpomalí hodně, pojedu a pak se zase rozjedu a během toho zpomalení se jako opravím. Takhle to v nějakých hrách taky bylo. No tady vůbec. Když jsem zajel do boxu, jsem tam zastavil, vyběhli lidi a dělali to, co měli dělat. Někdo měnil kola, někdo leštil, já nevím, okno, a někdo tankoval benzín, podle toho, co jsem si vybral, že mají dělat. A oni to udělali. Naprosto perfektně promakaný. Že kdybych byl fanoušek NASCARu, tak rozhodně tohleto bych musel mít. Si myslím teda. No dal jsem tomu průměr, no, protože samozřejmě jezdit furt jenom dokola, to je sebehezčí, tak to mě nějak moc extra neláká. No. A potom je tady tohleto. Na Mega Drive, hra Second Samurai. To je tohle. Jo, moje nejoblíbenější hra na Amigu, což je tady. Takhle to vypadá na Amigu. Tohle je nejlepší hra na námize. A tohle měla být podle některých lidí ještě lepší hra, než je na Amize. Absolutně není možný, nechápu. Nemůže být pravda. Za prvé je to úplně předělaná hra, jenom nějaký bossové jsou podobný, jsou úplně někde jinde, třeba úplně v jiném světě a podobně. Takže skoro to není ta samá hra. Za druhý, ta hratelnost, co to je? Nekonečno nepřátel, že nemá smysl zabíjet a jenom přeskakovat a jít dál? Co ten druhý level v lávě? Já tam mám sbírat nějaký duše, což se vůbec nedělá na té Amize. A ty musím sbírat někde v tajných místnostech, kam mi ukazuje šipka, třeba v té lávě, že musím skočit do lávy. A když to minu, tak když si jdu veselé nakonec, tam jsou různý přeskakování, těžký a podobně. Skočím tam do toho portálu, který se má otevřít, ten mě hodí do lávy, jo, protože prostě vždycky, když skočím do portálu, ať mám všechny duše nebo nemám, tak mě to hodí jako odpinkne zpátky. A zpátky tady znamená do lávy, pokud s tím nepočítám. A tam jsou zrovna jezdící plošinky, takže si musím vypočítat tak, aby ta plošinka byla tam, odkud když skočím a odpinkne mě to zpátky, tak během toho, co přijede, tak ještě na ní dopadnu. Když to udělám tady, skočím, ona odjede, odpinkne mě to, spadnu do lávy. No a když mám všechny ty duše, tak ten portál zmizí a můžu jít dál. No ale tady, když už to nemám, tak mě to za prvý hodí do lávy, když jsem strašně vypočítavý a naštelu si to tak správně, tak mě to do lávy nehodí a vyberu to. A nebo když se podívám tady dolů, kolik těch duší ještě mám osvobodit. To je tohle číslo, doufám. Jo. Tak tam ani nemusím skákat. No ale musím se vrátit v tom levelu. A ten level je podle mě udělaný jenom na to, abych šel dopředu a ne dozadu, protože ty plošinky jezdějí v opačným směrem, že jo. Takže a ještě u toho portálu mi dají respawn, který si nemusím aktivovat, já jsem si ho aktivoval, takže když tou spletitou cestou zpátky umřu, tak mě to dá zase nakonec, abych mohl jít zase zpátky tou hroznou cestou. No šílený, hrozný level, nejhorší level z celý hry. A navíc všechny ty věci, které jsou podobné tomu Second Samurai na Amize, tak jsou tady udělané trošku jinak. Což bych i chápal, ale podle mě je to celý takový splašený a divný.
A vůbec to nemá tu hratelnost. Já tomu nerozumím, jak tohle někdo mohl považovat za tak dobrou hru. Já jsem čekal, že to bude třeba takhle jiný, ale dobrá hratelnost, že mě to bude bavit stejně jako na té Amize. Ale vůbec, to teda ani náhodou. Třeba ten nejpodobnější nepřítel nebo boss Kitka na konci prvního světa. Ten je snad úplně stejný, až na ty ošklivý oči, na Amize má hezčí oči. Ale zase celý úplně splašený a úplně zkažená celá atmosféra. Takže nerozumím tomu. Nerozumím jednak, proč to tak udělali a proč se to někomu takhle strašně líbí. Stejně tak poslední boss, taky splašený úplně šíleně. Já se vždycky snažím tam vymýšlet nějakou taktiku, jak ho zabít, toho nepřítele, tak, aby mě to nezranilo. A což znamená, že pak umřu. A pak, když se podívám, sakra, jak oni to dělají, ty lidi, jak to hrajou, podívám se na video, že tam uvidím nějaký fígl. A co já tam vidím? Skáče tam jak Karel. Vůbec ho nezajímá, že ho něco zabíjí. A kope, kope, kope a umře ten nepřítel. No tohle je prostě taktika, karlovská taktika, tomu říkám, no. Takže tohle bylo s největší zklamání teda. Dal jsem tomu co? Průměr. Protože jako hezký to je. I když to vypadá jinak. Ale ta hratelnost. A taky to byla hra, kterou ještě mimochodem mi to skončilo někde. Jo, ještě ty světy. Jsou tam tři světy originálně. Ten první je 3/4 hry a ty ostatní jsou takový jako jeden level. Úplně odfláklý. No ale jako Námize jsou taky trošku odfláknutější, ale to je asi tak, jako ten jeden svět je tam, třeba ten druhý svět Námize je asi jako všechny ty tři tady na tom. Ale jak říkám, to bych chápal, že to je nějaký zkrácený, zmenšený. No ale prostě nerozumím určitým věcem a tahle se k tomu řadí. No a skončilo mi to někde, už nevím kde, jo, před posledním světem. Mě to skončilo, protože jsem se to přeplo do menu a konec. Jsem tam neměl konec té hry, tak jsem si potom našel nějakou jinou verzi. A tam to normálně pokračovalo dál. Nevím, co to mělo znamenat, to se nějak špatně dumpnutá hra. No, tady to. A zjistil jsem, že tenhle ten Second Samurai na Amigu, ta nejlepší hra, takže já vůbec jsem ještě nehrál. Já jsem to neměl na videu nikde. Já jsem myslel, že jo. Takže to musím napravit i bez losování. Si musím spravit chuť. No, potom jsem hrál Simpsony. Na čem jsem to hrál? Na SNESu. Bartova noční můra. To je o tom, že on usne, ulítne mu domácí úkol. A pak chodím v tom snu. Mám najít ty papíry, což je tady ten papír dole. Tam náhodně někdy objeví. Přitom mě tady všechno vraždí. No a pak mám nějakou minihru. Respektive dvě za sebou. A za každou dostanu ten papír. Já jsem za celou dobu nedokázal získat ani jeden. To bylo hrozný. Hrozně těžký. U něčeho jsem ani nevěděl, co se tam má dělat. Třeba u těch skákání po kamenech, který zajíždějí dolů a pak najednou jeden zajede úplně. Ačkoliv nevím, jak se to mělo rozeznat. Že byl jako nízko, ale jestli byl už moc nízko nebo nebyl. A to přišlo, že na ten jeden jsem skočil, když byl nízko a nic, a na ten druhý jsem skočil úplně stejně, když byl nízko a propadl jsem se. Pak mě tam zabíjel nějaký ďáblík a podobně. A nejvíc mi šla asi ta střílečka, co jsem měl jako první. Letadlovka. I když to bylo celý takový divný, oni všechny ty sny byly divný. No. Což se dá pochopit. No ale když jsem se dostal k tomu poslednímu bossovi, což vlastně ani nebyl poslední boss, no, protože to by byl konec jenom té první bonus, nebo to není bonusová věc, jenom první ty minihry, no, minihra taky není, první toho snu, jsem si, ten tam lítá nějaký obrovský letadlo, jsem tam, úplně náhodně, tak tam jsem musel mít asi hodně životů. Zase jsem se díval na video, jak se to má hrát, a zase jsem se nic nedozvěděl. Kromě toho, že jsem se dozvěděl, že tady, jak jsou ty z, tak to je ukazatel toho, jak moc tvrdě spím a když mě tady něco přejede, autobus nebo mě něco klepne, tak mi to sebere z a když všechny ztratím, tak se probudím. No a díky tomu videu jsem zjistil, že když tady mám ty bombony, tak dělám bubliny a když tou bublinou trefím z, který tady občas lítá a je modrý, tak se dostane sem a dostanu jako víc usnu.
No tak to je asi jediný, co jsem se z toho dozvěděl, ale pak jsem se dozvěděl, že ten člověk, co to hrál, tak tam taky běhal půl hodiny, než našel nějaký papír, na který se ještě musí skočit takovým speciálním způsobem. Nestačí do něj nabourat. A ty minihry hrál zase po Karlovsku, úplně divně. A toho posledního bose v té letadlovce, tak taky, ten, prostě žádná taktika. Takže tohle teda, taky jsem tomu dal průměr. Ale zase jako hra v té době to mohlo být dobrý, protože to má v sobě hromadu dalších her vlastně. Takže to asi vydrželo dost nadlouho, neomrzelo to jen tak. Ale zase to nebylo tolik zábavný. No. Ale ten obsah tam je. Potom jsem hrál Space Harriera na PC Engine. To je ta moje neoblíbená hra, nebo styl hry. Takže jsem to spíš srovnával s tou hrou, kterou jsem hrál na... A teď zjistím na co. Na co jsem... To byl asi Mega Drive. Byla to dvojka a ta jiná dvojka není. Jo, takže to byl Mega Drive. Takže tuhle jsem hrál předtím a tuhle jsem hrál teď. Na PC Engine tuhle. A tahle mi přišla o mnoho lepší a je to první díl. Je to dost podobný, což se mi líbí. Jsou tam trošku menší odlišnosti, ale ta hratelnost je podle mě o mnoho vyšší než na tom Mega Driveu. A podobnost těch levelů je docela větší, nebo asi toho třetího nebo čtvrtého levelu, kde byla ta, se vyznačovalo tím, že tam je vlastně není jenom podlaha, ale je tam i strop. A v půlce levelu ten strop zmizí. A to bylo přesně ve dvojce. To mi přišlo už takový, jako, že to je vlastně jako nějaký remake, ta dvojka. Ale dobrý. Tohle to, ačkoliv zase před sebe nevidím, že jo, kam střílím, tak tohle mi přišlo v mnohem hratelnější. A jestli to bylo jednodušší, to ani nevím. Asi ne. Asi ne. No možná jo, že tam bylo asi méně těch nepřátel, ale zase ty sloupy tam jezdily proti mně tak strašně rychle. Takže obtížnost asi podobná jako v té dvojce na Mega Driveu, ale mnohem hratelnější a zábavnější. A ještě něco jsem k tomu chtěl říct. Jsem se dostal asi do čtvrtého nebo do pátého? No, asi do čtvrtého levelu. Jo, ty bossové. Tam jsou bossové taky na konci, úplně stejně jako ve dvojce. A já jsem tam vymýšlel, že ten, tam byl takový drak a musel jsem mu střílet do hlavy. A já jsem tam vymýšlel, že on přiletěl a odlít tady nahoru. A příště, když přiletěl, tak odlít takhle doleva. A díky tomu jsem si myslel, že on tam lítá náhodně. Ale pak, když jsem se na to koukal, tak jsem zjistil, že on náhodně nelítá. On lítá opravdu poprvé nahoru sem, podruhý sem a potřetí zase sem, myslím. A takhle to střídá, že vždycky jednou sem a potom zase to samý, jednou sem. Takže jsem mohl si to naštelovat a trefit ho do té palice, kam bych čekal, že on poletí. A bylo by to mnohem jednodušší. Ale ty bosové celkově nebyly těžký. Akorát tenhle, že tam tak lítali jako chaoticky, se mi zdálo, tak jsem ho trefoval strašně málo. A trvalo, než jsem ho porazil. A kdybych tohle vyčíhnul, jsem právě sledoval, jestli vždycky neletí jedním směrem. A on po druhý letěl jinam. Tak jsem říkal, aha, tak lítá náhodně. No a kdybych to zkoumal dál, tak bych zjistil, že po třetí už lítá zase jako poprvý. Ale za mě dobrá hra. Dal jsem tomu průměr, protože tenhle styl hry nemám rád, ale ten, kdo to má rád, tak podle mě by to měl hrát, protože tohle to je podle mě dobrá verze. Tak potom tady máme RoboSquash na Lynx. RoboSquash na Lynx. Což není dobrý obrázek tohleto, to by tady nemělo být. Sem budu muset nějaký vyměnit. To není ze hry, to je z výběru levelu. No, takže to tady neuvidíme. No ale tak je to vidět ve videu. Ale vlastně tohle je taky součást hry, protože když se tady vyhrajou tyhle ty levely takhle rovně anebo svisle, tak za to dostanu nějaký bonus. Tady to na to jsem nepřišel za celou hru, co to je, k čemu to je. To je tam asi jenom jako design. Asi jako aby bylo vidět, že tohle jsem já a to je on, nepřítel, soupeř. No je to takový squash vlastně, no to squash to taky není, ale něco takového, ale jsou hráči naproti sobě a odpinkávají míček a mezi tím jsou různé věci a power-upy. No, tak jako
Mělo to takový epický příběh o galaxiích, ovládání galaxií. A pak je z toho takovýhle ping-pong. Ale celkově dobrý. Ta grafika mi trošku neseděla tam, při té hře, protože jako, proč má power-up lepení míčku na pálku tvar huby? To nevím. A nebo proč žába symbolizuje to, že dostanu střílení raketometem podle toho výbuchu, co tam byl. Vždycky obrovský. Takže za mě dobrá hra. Trošku jako divný, že já tam vlastně, i když umřu, tak vlastně jenom prohraju tady v tom menu tady ten obrázek, tady tu vybranou planetu, o kterou hrajeme. Takže já ji prohraju, obarví si ten nepřítel. Ale celou hru prohraju až teprve, až když se odehrajou všechny tyhle planety. Tak pak je teprve konec hry. A jedno, jestli během toho vyhrávám nebo prohrávám. Takže to je takový trošku divný a dlouhý. No každopádně jsem nevyhrál, no. Ačkoliv jsem se snažil. Ale byly tam dobrý věci, že ten výbuch z té rakety naschvál překrývá to dění tam. A jako celkem fajn. Až na ten závěrečnou část toho levelu vždycky, pokud se k tomu dostalo, pokud někdo neumřel dřív, ty svoje 3 životy vždycky, tak když se tam všechno vymlátilo, tak se tam objeví ufon, který tam chodí dokola, a ten, kdo ho první trefí, tak vyhrál. No. A mířit se tam nedá s tou pálkou pořádně. To je největší nevýhoda toho, že se tam nedá mířit a že ten ufon je úplně o náhodě díky tomu. Že když ho trefí počítač, tak vyhrál. A já to nijak neovlivním, protože mířit se tam nedá. Jako dá, ale úmyslně, že bych chtěl někam mířit, to se nedá prostě. A jinak dobrý. A celkem ovladatelný a plynulý. No a potom tady máme Tuf Enuf na SNES. Bojovka. Bojová hra. A já jsem koukal, že jsem to hrál snad 2,5 hodiny. Ani nevím. Ani jsem si to nevšiml. No to mě překvapilo, protože nečekal jsem, že objevím bojovku, která bude super, dobrá, bavit mě bude. I přesto, že neumím žádný chmaty. A neznámý. A přesto to je ono, tohleto. A srovnal bych to se Street Fighterem, nějakým tím prvním nebo druhým. Protože přesně jako i pocit jsem z toho měl. Ačkoliv tohle bylo asi lehčí, protože jsem se dostal k poslednímu a to jsem využíval tak 2-3 chmaty, úplně ty základní. Ale stejně ten pocit jsem z toho měl dobrý. Jak to, že tohle nikde neslyším, to nevím. Toho posledního bose, já jsem snad polovinu toho let's play bojoval s tím posledním bosem. A furt jsem měl pocit, že jako mám šanci ho zabít. A když jsem se na to díval, tak jsem měl znova pocit, že si to ještě zahraju a že přece ho porazím. Stejně by to ještě nějak šlo. Tohle bych se měl vybrat, vykrejt a takhle opraštit a pak bych cípnul. Ale snažil jsem se o to už dost dlouho, ale pořád zase je to ta hra, kde mám pocit, že stejně, že bych to stejně dokázal. Tak někdy se o to ještě můžu pokusit, ale on mě vždycky zmasil tak rychle, že jsem si ani nevšiml, že už hraju druhý kolo. Ale jednou jsem mrtvej a už se musím znovu připojovat. Tam se dalo připojovat nekonečně krát, akorát mi to vždycky vynulovalo body. No. Takže tohle za mě super hra. Dal jsem tomu super hodnocení. I ty zvuky jsou super, že tomu odpovídají tomu úderu. Takže parádní. Nepřátelé je hodně různorodý. Jeden si tam vždycky stoupnul na strop. Druhý zase přijel na raketě. Vesmírný raketě. Další měl místo rukou železa. Takže paráda. Za mě opravdu super hra. A na to, že bojovky prakticky nehraju. No, potom tady máme další divnost. A to je Cybernoid na NES. Tohleto. Tak tohle je na mnoho platform. Já jsem to hrál teda na Commodore 64, myslím. A tady lítám s raketkou, můžu střílet, házet speciální věci, tohle jsou bomby, jsou rakety, které lítají buď dolů nebo takhle nahoru a můžou zničit tady toho velkého páprdu nebo jiné věci. A můžu si je měnit, můžu tam mít různý počet různých zbraní. Jako
Hra dobrá. Problém s tou hrou mám hlavně ten, že v nějakých těch levelech to je na obrazovky, takže když dojdu do další obrazovky, tak tam třeba náhodně se objevují ty nepřátelé a letějí na mě. A je jich tam nekonečno a pořád se náhodně objevují. Takže když já potřebuji jet do té strany a oni se tady náhodně objevují, tak se mi objeví před ksichtem a sejmou mě. Takže to mi přijde divný. To je problém, který mám s tou hrou jako celkově. Ale přímo s touhle verzí mám problém hlavně s tím ovládáním a s těma chybama. Ono to tam, tady je třeba zachycená chyba, kas, tady dole. A potom ještě tady nahoře, tady už končí screenshot, ale tady nahoře se občas objevoval třeba výbuch takový zkažený a zůstával tam. A nebo když tady byla nějaká raketa, která letěla dolů, tak ona vyletěla tady nad obrazem a tady teprve vybouchla nebo zmizela. Ale to bych nepřičítal ničemu, protože to možná na tom NESu ani vidět nebude. Protože ten obraz bude prostě takhle jenom velký. A tady, kde jsou ty kazy, to už je nad obrazem možná, ale na emulátoru to je vidět. A hlavně to nemá vliv na tu hru nijak. Takže to nemá cenu o tom vlastně ani mluvit. Jenom, že to tam bylo. No ale problém jsem měl s tím ovládáním. Protože já když jsem někde umřel, tak jsem se objevil o pixel ve zdi a nemohl jsem se posouvat doleva doprava, jako kdybych se objevil třeba tady. Tak jsem se objevil v tom pixelu a nemohl jsem jít doprava. Musel jsem nejdřív nadskočit nahoru, abych vylez z té zdi a jet doprava. Stejně tak to střílení těch bomb, tady je udělaný na druhý tlačítko. Jsem si myslel, že je paráda, protože na Commodoru jsem měl jedno tlačítko nebo na Amize a tam se střílí tím, že to podržím dlouho. Jenže tady se asi taky střílí někdy tím, že to podržím. Nechápu proč. Jestli to z té konverze nějak předělali a tohleto držení tam nechali úplně nesmyslně na druhém tlačítku. Protože někdy stačilo jenom zmáčknout a ono to vystřelilo. A někdy jsem zmáčk a ono to nevystřelilo. A já jsem se na to spolehl. No a pak to nešlo. No a takže jsem musel držet. No a to pak zase komplikuje všechno, když se člověk naučí nebo si myslí, že to má střílet, ale někdy to tak střílí jenom na zmáčknutí a ne na držení. A potom druhý problém měnění těch věcí, když jsem rychle potřeboval změnit něco na něco. Teďka tady to písmo je takový divný. Tohle ještě jde přečíst, ale tam něco ani nešlo přečíst, třeba ta decimace. To jsem tam luštil, co to vlastně je. Teďka tam je, já nevím, 6 nebo 7 věcí, co se rolujou furt dokola. A já potřebuji přepnout na něco, než tam najedu a přejedu to a pak můžu jet znova, tak už jsem dávno 10x mrtvej. Ale samozřejmě, jako, jak to dělat jinak? Hlavní zase to ovládání mi tady vadilo. No. A to, co se dělo v té hře, tam jsou třeba nějaký střílny, který střílejí rakety. Doteď nevím, jestli je to pravda. Asi není. Protože někdy ty střílny se střelím a v pohodě. Raketa mě už žádná nezabije. Někdy stačí střílet nad tu střílnu, tam je takový neprůstřelný vzduch. Objeví se výbuch, ta střílna tam zůstane. Ale a když to přeletím, tak mě nic nezabije. Raketa už tam není. A střílna jo. No a potom někdy hodím raketu, zničím tu střílnu. Letím si a z ničeho, tam kde byla ta střílna, vyletí raketa a zabije mě. Tak tohle je úplně nesmysl. A potom ještě po videu jsem zjistil, protože já jsem si tady nahrál i rekord. Tady. Potom jsem si to ještě zahrál. Co je zase tohle? Nebylo nalezeno žádné video s podporovaným formátem. A typem MIME. Jak je to možné? Jo, počkej, já jsem zase nějakým Firefoxu. No tak tady to nemusí fungovat, no. Si můžu takhle vypnout. Tak potom jsem to hrál a zjistil jsem, že ty střílny, protože oni nejdou zničit vždycky. Já jsem do nich kolikrát střílel rakety jak blázen, nebo tyhle bomby. A nic se jim nedělo. A nechápal jsem proč. A teď, jak jsem si to zahrál na ten rekord, tak jsem zjistil, že jak je takhle ta střílna, takhle střílna, tady odsaď vystřelí raketu, i když ta raketa je někde zatím a vystřelí, nevím, jak je tam ta raketa prostě. Tak takhle je střílna. A když já ji chci zničit, tak nestačí. Počkej takhle. Tak nestačí, že tady odsaď vystřelím raketu do ní. To se nezničí. Já musím jít nahoru, vystřelit tu raketu a ona ta raketa padá tím obloučkem. A aby ta raketa spadla takhle ze zhora na to. A jakmile spadne ze zhora na tu střílnu, tak ta střílna bouchne.
Ale když ji chci sestřelit z boku, tak ne, tak to nejde. A na to jsem přišel až po tom videu, když jsem nahrával tenhle rekord. Takže to jsem se taky divil, proč do ní střílím a proč to nejde, proč to nevybouchne, někdy to vybouchne, někdy ne. Ale tak dobře, je to sice divný, ale tohle bych pochopil. Ale to, že ji zničím a ta raketa vystřelí potom, i když už tam ta střílna není, to je divnost. Každopádně dokončil jsem druhý svět tady v té hře. A potom, když jsem se díval ještě, já jsem se díval na nějaký videa, jak to hrajou, to jsou úplně šílenci, já jsem se tam bál na každém kroku a oni jedou. A tam jsou takový dva výtahy a ještě tam chodí housenka. Tam jsem si musel házet nesmrtelnost, protože to jsem nedokázal nijak ani. Mě by stačily jen ty výtahy bez té housenky. A na tom videu ten chlápek udělá hotovo. A je zatím. I když já těmhle let's playům nebo speedrunům moc nevěřím, jako věřím, že je to možný takhle udělat, že zrovna tuhle tu hru takhle lidi hrajou, jenže na tom YouTube si to může každý sestříhat, jak chce a dokázat tam, co chce. Takže. Ale věřím tomu, že jsou takový lidi, kteří to opravdu takhle udělají. No, každopádně já teda ne. Ale i tak jsem dokázal tam si to rozvrhnout, ty různé věci, ty zbraně, kde použít štít, kde použít co. Někdy mi to nevyšlo, takže jsem musel chcípnout. A dostal jsem se do toho, dokončil jsem ten druhý svět a pak, když jsem se díval na Wiki, nebo Wiki to myslím nemělo, jo, to bylo v komentářích pod těma let's playema, tak jsem se tam dočít, že to má jenom ještě jeden jako svět, nebo jeden level a pak je konec. Takže kdybych se ještě víc snažil, tak bych možná dohrál i ten třetí svět a dohrál to úplně nakonec. To bych se mohl někdy ještě posnažit, protože tohle je taková naučitelná hra, i přesto, že má tyhle ty ovládací chyby, které tam nemusely být, kdyby je opravili, a předpokládám, že jsou jenom tady v té verzi, tak by se to dalo dohrát, protože se to dá naučit, na jakém obraze je co, na co si dávat pozor, i když jsou tam ty divné věci nekonečno vylétávajících nepřátel před čumákem, že jo? Tak přesto se to dá naučit, takže takový styl hry se mi líbí, baví mě to, ale zabíjí to ta nedokonalost nebo ta odfláknutost toho ovládání a těch chyb. No. Mě právě zajímalo, jestli v jiný konverzi jsou taky takovýhle věci, že nejde střílna zastřelit ze strany, že někdy sejmu ze zhora, nebo vždycky sejmu ze zhora, ale někdy sejmu a ta raketa stejně vystřelí. To by mě zajímalo, jestli v jiný verzi je. Podle mě ne. Podle mě to je odfláklá konverze, podle mě tohleto. No a poslední tady máme hru Gearworks na Amize. Logická hra skládání koleček, musím, tady se mi točí jedno kolo, tohle to se netočí a musím ho roztočit. A musím ty kolečka, které mi tady náhodně dostávám, poskládat tak, abych roztočil tohle kolo. Vypadá to jednoduše. Úplně tak jednoduchý to není, ale úplně složitý to taky není. Kor teďka tady v těch prvních levelech, ale v těch dalších, kde už nemám takovou snadnou cestu, že pojedu jenom takhle rovně, ale musím jezdit takhle okolo, a kor ještě tenhle pišišvor, tenhle hnědej mi tam žere ty kolíčky, což jsem zjistil až na konci. Takže on mi sežral zrovna ten kolíček, který jsem potřeboval, bez kterého to nešlo dohrát. Parchant jeden. Takže za mě dobrá hra. Docela zábavná. Tady mám inventář, se kterým se hrozně pracuje a člověk tam může zajet i omylem a pak si tady přepne to, co nechtěl a má to na čas, takže to strašně jako otravuje. Takže to mělo být vyřešený nějak líp. Nevím teda jak. Ale možná s tím mezerníkem, no. Že mezerníkem bych si přepínal tyhle věci a je vyřešeno. Dobře, musel bych sedět u klávesnice, ale na Amize jsem stejně seděl u klávesnice, takže pořád by to bylo rychlejší, než zajíždět tady dolů, něco si tam vybírat, anebo a zajíždět tam i omylem, když nechci a podobně. No mezi těma levelama jsou ještě různý takový animace, sice jednoduchý, ale aspoň člověk furt někam pokračuje a má pocit, že dokončil jeden svět a hraje jiný v trošku jiný grafice a něco jiného, takže super. Není to furt to samý dokola, jenom jinak rozházený. Tady mám teda ty čtyři věci. Tohle jsou ty ozubený kola, tady můžu sestřelovat pišišvory, bombou můžu ničit kola a volejem můžu rozjet nějaký kolo, který mi on zarezne, ten pišišvor. Co se mi nikdy nestalo ještě, to se bude stávat asi dál.
takže to jsem potom vygooglil, protože jsem furt nevěděl, na co ten volej je. No a mezi jednotlivými světama ještě si můžu, tady si, nevšiml jsem si, čím si vydělávám ty coiny. Jsem si nevšiml. Možná když zaplácnu nějakým kolem toho pišišvora a on umře, tak dostanu coin. Nevím, to jsem si nevšiml, já jsem to nějak neskoumal. Ale podle toho, kolik mám těch coinů, tak tam ještě jako i ten hrací automat, no, výherní, jednoruký bandita, který se roztočí a tam si můžu vyhrát právě tady ty věci, ty bonusy anebo body. A funguje to tak, že se tam točejí docela pomalu, nebo pomalu, no, jako stihnutelně ty věci, tyhle. A já to tlačítkem vždycky můžu zastavit, což se mi docela dařilo, já jsem si tam vydělával ty bomby. No a ještě důležitá věc tady v tom score, tady v těch ozubených kolech je score, že který kola nezapojím do tohohle převodu celého a dokončím to, tak za ty se mi odečte score. Takže já tady můžu třeba 3 hodiny hrát a můžu mít furt malý score, protože budu mít hodně kol tady vedle, nezapojených, který jsem dal na schvál mimo, protože mi zrovna nechodilo to, co jsem potřeboval. Takže za to se snižuje skóre. A největší záhada, kterou jsem ještě nerozluštil, je to, kde já jsem tuhle hru hrál předtím, protože já si moc dobře vzpomínám. V jednu chvíli jsem se chtěl na Rotax máme dostat u Amiga her na první místo. Tak jsem hrál všechny hry, kde jsem mohl něco nahrát ještě. A myslím, že právě tam jsem hrál tuhle tu hru. Myslím si, že byla barevná. A že jsem jí hrál právě strašně dlouho, ale to skoro moc nahoru nevyskakovalo. A nebyla to tahle ta hra. Tam nebyly žádný ty předěly mezi světama, nic. To bylo pořád tohle dokola právě. No nevím. Někde jsem to prostě hrál. A právě jsem zjistil, že to skoro mám pořád malý, anebo ještě nižší. Tak už nevím, jestli jsem to předčasně ukončil, anebo co jsem s tím udělal. Ale vím, že jsem to hrál hrozně dlouho a stejně nakonec jsem nebyl nikde moc vysoko. Ale tady to nikde není. A nebo se to jmenuje jinak. Takže na to jsem ještě nepřišel. To je jediná možnost, že se to jmenuje jinak na nějaký jiný platformě. Na hracích automatech to nemůže být. Na Amize je tohle. Tak nevím. Musí to být pod jiným názvem, jinak opravdu už hledám číslo na chocholouška. Zdát se mi to taky nemohlo, to by byl hrozně dlouhý sen. Takže nevím. No a to je všechno. Takže byly rozhovory, pohovory. Hodina 27 minut. Čekal jsem to horší. Takže tohle to můžu asi vymazat, protože tímhle se nebude příště začínat. No a já se můžu pustit do dalších her. Všechno je řečeno. Losovadlo nefunguje. Máme nový. Vždycky jde pokračovat dál. Takže příště zase u dalších retroher.